Dobrý den, dneska se naučíme 7 neobvyklých předmětů v angličtině. Já tady mám připravenou takovou tašku a mám v ní různé věci a tam uvidíme, jak to budete umět, jestli budete všechny předměty znát. Jste na kanále Chinglish, já se jmenuji Markéta a jdeme rovnou na to. Tak začneme něčím jednodušším, jak se řekne tohle. What's this in English? A na co to je, si také můžete říkat. Tak tohle se řekne scissors, pozor na výslovnost, scissors. And it's for cutting. Je to na stříhání. Tak, další taková praktická věc v životě. Jak pak řeknete anglicky? Je to screwdriver. Screwdriver. Ský věc, kterou tady mám. Nevím, jestli používáte často. Já to moc nepoužívám, ale anglicky se to řekne peg. Pozor na to, abyste na konci řekli hezky g. Peg. Pak dalšího. To je taková kombinace dvou věcí. Je to na otevírání i lahví na pivo, to je ta horní část, a i lahví na víno. Takže jak řekneme? Takže ta horní část, ta část na pivo, je bottle opener. Bottle opener, ale tady ta část toho vývrty a vývrtky, to se řekne corkscrew. Corkscrew. Tak, teďka zase po něčem něco lehčího. It's for cutting, taky vlastně stříhat a krájet je stejné a řekne se to knife. Knife. A pozor na to, nečtete tam to k. Pak dalšího. Tajemné krabice. Matches. Tak pardon, to jsem vám prozradila. Zápalky jsou matches. Matches. Tak, tady máme nějaký neobvyklý předmět, víte? Je to vlastně jako bota pro koně v angličtině, takže říkáme horseshoe. Horseshoe. Doufám, že jste se dneska něco naučili nového, dejte vědět do komentářů, kolik těch předmětů jste znali, kolik jste si byli úplně jistý, anebo třeba jste si říkali, to jsem jednou slyšela, nespomenu slunce. A tak mi dejte vědět, jestli jsou třeba nějaké další předměty, které vás napadly, které bych mohla udělat v příštím videu. Já se s vámi loučím a příště u dalšího videa. Bye bye!